vás u dalšího dílu Hobbitas. A dneska je tu s váma Mára a Terka. A první se podíváme, kam Mára, kam se podíváme? Na závory pejsku. Chci svého pejska. Tak. A protože my musíme z ničeho jíst, dáme si krátkou komerční přestávku. Můj život nemá smysl. Chci to ukončit. Cítíte se příliš v depresích, protože vám ateliér dává málo spánku a vy máte pocit, že nestíháte vůbec nic? Zkuste obětí. Že život je krásný. Tři kamarády. První je taková polomrtvá kytka v kavárně, kterou máme na fakultě. Druhá je socha bezejmené nahé ženy v areálu fakulty stavební. A třetí je Jindra. Pořadí je čistě náhodné. A nyní se přesuneme za naší reportérkou do terénu. Vydali jsme se na ateliér hudební mládeže, abychom se zeptali, kdo je tu nejvíce něžný. Tady je něžný úplně každý. Nenajdete tu člověka, který by nebyl. No. Já jim. To vstříhnem. Fíla umí stříhat dobře. Já to nevystříhnu. Tím, a hele, kdo to přichází? Jo. Prázvolný. Já. Yeah. Protože koukej, jak se nežijí. Tady se to opravdu těžké. Nevím, všichni jsou měžní, všichni jsou krásní, je to tady krásný bar, budeme odpovědět. Míša. Sluníčko. Tereska, když to má na sobě svoje šustáky. To je tak za půl hodiny. Martinka! Kde jsi tě ostat? Doufám, že jste to natočili. Majoránka, Ize. Majoránka. A teď si dáme naši oblíbenou rubriku. Z básní s Filip Krásný. Hezky vzal. Dámy a pánové, vidíte u vaši oblíbená show s básní Filip Krásný. Je to vaše oblíbená show už od roku 1977. Dnes si přečteme báseň z básní Svět Krásný. Je to parodie mé show, takže uvidíme. Já si myslím, že to nebude tak špatné. Vybereme nějakou náhodnou báseň podle mého gusta. Za život, Matíčko, děkuji. Za život, Matíčko, děkuji. V myšlenkách tvůj obraz maluji. Vzpomínám na tvůj život, jaký byl. Rád bych ti tvou ruku políbil. Přestože jsme byli na akordy, měli jsme společné akordy. Nad námi, jak anděl kroužila, také se po něčem toužila. Vzpomínám na tvůj život, jaký byl. Rád bych ti tvou ruku políbil. Nežiješ a přesto jsi s námi. Schované nám tvoje dopisy. Tady bych skončil. A to bude pro dnešek všechno. Loučí se s vámi Terka, Mára, Míša a Filda. No, skoro ještě.